Milí posluchači, i v sobotu 31. března je s vámi Český rozhlas Tři Vltava, který vás v tuto chvíli zve do etické knihovny. Autorem dnešního čtení o solidaritě, odpovědnosti a odvaze je Antoine de Saint-Exupéry, spisovatel a letec, který patří k eticky nejvýraznějším postavám moderní francouzské literatury. Je hlasatelem opravdového lidství, myslitelem, jenž všemu nazdory věří v člověka. Jeho hlas je o to závažnější, že není výrazem teoretických postulátů, ale že za ním stojí bohaté svědectví lidského hrdinství, čerpané z celoživotní zkušenosti. Vlastní osobní příklad. Je to poselství odvážné a odpovědné solidarity, která vede člověka z izolace a tím rozvíjí jeho lidskou osobnost. San Exiperi spečetil své poselství jako válečný letec za druhé světové války, kdy si vyžádal zvlášť nebezpečný úkol. Při jeho plnění byl sestřelen a zahynul. Autorovi myšlenky o solidaritě, odpovědnosti a odvaze jsme vybrali z jeho knihy Země lidí, která vyšla roku 1939 a ve stejném roce dostala velkou cenu francouzské akademie. Z překladu Věry Smetanové připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkuje František Derfler. Nám toho o nás poví víc než všechny knihy. To proto, že nám klade odpor. Člověk se plně projeví teprve, když měří své síly s nějakou překážkou. Ale má jí zdolat? Musí mít vhodný nástroj. Vidím v duchu stále tu noc v Argentíně, kdy jsem poprvé letěl za tmy tu černou noc, v nich se jen tu a tam, jako hvězda zablesklo nějaké světýlko dole v rovině. V té nekonečné tmě signalizovalo každé z nich zázrak lidské přítomnosti. Tam u toho krbu někdo četl, přemýšlel, rozprávěl. U jiného třeba někdo zkoumal hvězdný prostor, Lámal si hlavu nad výpočty o mlhovině Andromédy. U dalšího se milovali. Tu a tam probleskovali ty ohně v krajině a chtěli být něčím živeny. I ohně tak skromné jako básníků, učitelů nebo tesařů. Ale vedle těch živých hvězd, kolik oken bylo zavřených, kolik hvězd vyhaslých, kolik lidí spících. Stůj, co stůj, musíme se pokusit najít cestu k sobě. Stůj, co stůj, musíme se pokusit navázat spojení s těmi ohni, planoucími tu a tam v krajině. Nejde o létání. Letadlo není cíl, ale prostředek. Člověk nedává v sásku život kvůli letadlu. Sedlák také neorá, protože má pluch. Ale pomocí letounu opouští člověk města a jejich účtárny a znovu nalézá pravdu, kterou znal venkovan. Koná mužskou práci a má mužské starosti. Je ve styku s větrem, s hvězdami, s nocí, s pískem, s mořem. Střetává se s přírodními silami. Čeká na svítání jako zahradník na jaro. Vyhlíží letiště jako zaslíbenou zemi. A svou pravdu hledá ve hvězdách. A nejde vůbec o to žít riskantně. To je jen domýšlivá fráze. Mě to readoři neimponují. Ani si nelibují v nebezpečí. Já miluji něco jiného. Miluji život. Velikost každého povolání je snad především v tom, že spojuje lidi. Existuje jediný opravdový přepich. A to lidské vztahy. Pracujeme-li pouze pro hmotný zisk, sami si stavíme své vlastní vězení uzavíráme se do samoty s pomyslnými penězi, jež nám neposkytnou nic, proč by stálo za to žít. Noc v letounu mezi stotisíci hvězdami. Vnitřní mír. Několik hodin svrchovanosti. To jsou věci, které za peníze nekoupíte. Ten nový pohled na svět po obtížném letu, na stromy, květiny, ženy, úsměvy zářící životem, který vám byl zasvítání vrácen, ta souhra maličkostí, které jsou vám odměnou to za peníze nekoupíte. Lidé chodí dlouho vedle sebe uzavřeni do vlastního mlčení, nebo si říkají slova, která nic nevyjadřují. Objeví se nebezpečí, a tu hned podepře jeden druhého. Tu je jasné, že všichni patří k tému společenství. Každý jako by vyrostl, když se zblíží s tím, kdo stojí vedle. Se šťastným úsměvem hledí jeden na druhého. Člověk, podoben propuštěnému vězni, dívá se pln úžasu na nesmírnost moře. Být člověkem znamená být odpovědný. Znamená to hanbit se nad nezaviněnou bídou. Znamená to být hrdý na vítězství, kterého dosáhli kamarádi. Znamená to cítit, že přiložíme-li svůj kamínek k ostatním, pomáháme stavět svět. A takové muže zaměňují dory nebo zhráči. Vychvalují je, protože prý pohrdají smrtí ale podobné pohrdání je mi k smíchu. Když netkví svými kořeny v odpovědnosti, kterou jsme na sebe vzali, je pouze výrazem ubohosti nebo nezralého mládí. Viděl jsem jednou mladého sebevraha. Nevím už, jaká nešťastná láska ho dohnala k tomu, že si velmi čistě vpálil kulku do srdce. Nevím, jaké literárské pokušení ho svedlo k tomu, že si navlékl bílé rukavice, ale vím, že jsem před tou žalostnou okázalostí neměl pocit vznešenosti, ale ubohosti. Pod tou půvabnou tváří uvnitř té mužské lepky nebylo nic, docela nic, leda snad obraz nějakého tuctového děvčete. Nad tím ubohoučkým osudem jsem si vzpomněl na smrt opravdového muže. Byl to zahradník. Víte, někdy jsem se pořádně zapotil, když jsem ryl, řekl mi. Revma mě píchalo v noze a já tu otročinu proklínal. Ale dnes bych chtěl rýt. Rýt zemi. Rýt je přece tak krásné. Člověk je tak svobodný, když reje. A pak, kdo teď prostříhá stromy? Po něm zůstala země ležet ladem, planeta po něm zůstala úhorem. Byl láskou spoután se všemi zeměmi a se všemi stromy na zemi. On byl velkodušný, štědrý člověk. On byl skutečně velmož. On byl člověk odvážný, protože stejně jako Giamme ve jménu všeho tvořivého zápasil se smrtí. Nejsme schopni vytušit, co je podstatné. Každý z nás zažil chvíle nejpručí radosti, když je nejméně čekal. Zůstala nám po nich tak teskná touha, že bychom rádi trpěli, jestliže nám je dalo poznat utrpení. Při setkáních s kamarády jsme všichni pocítili, jaké kouzlo mají i nepříjemné vzpomínky. Co víme jiného, než že za určitých neznámých okolností jsme schopni vydat ze sebe to nejlepší? V čem spočívá pravda člověka? Pravdu nelze vysvětlit. Jestli právě v této půdě a ne v jiné vyrážejí pomerančovníky silné kořeny a nesou bohaté plody, pak je tato půda pravdou pomerančovníků. Jestliže toto náboženství, tato kultura, tato stupnice hodnot, tato forma činnosti a nikoli jiná posilují v člověku pocit naplnění, Jestliže ho podněcují k velkodušnosti, jakou v sobě ani netušil, je to proto, že tato stupnice hodnot, tato kultura, tato forma činnosti jsou pravdou člověka. Logika, ta ať dělá, co umí, aby přinesla svědectví o životě. Jen tehdy se nám dýchá volně. Spojuje-li nás s našimi bratry společný cíl, který leží mimo nás? A zkušenost nás učí, že milovat neznamená dívat se jeden na druhého, ale dívat se spolu stejným směrem. Kamarádi jsou jen ti, kdo připoutáni k jednomu lanu stoupají k tému švrcholku a tam se najdou. Kdo netušil, že v něm spí neznámé já, ale pocítil jednou, jak se v něm probouzí v krytu barcelonských anarchistů, protože bylo třeba obětovat se, pomáhat si, protože se zjevila přísná podoba spravedlnosti. Ten už bude uznávat jen jedinou pravdu. Pravdu anarchistů. A kdo jednou stál na stráži v některém španělském klášteře, aby chránil dav vyděšených, klečících jeptišek, ten zemře pro církev. Chceme-li se dobrat toho podstatného, musíme na chvíli zapomenout na vše, co nás rozděluje. Neboť v patách tomuto rozdělení jde celý Korán neochvějných pravd a z nich plynoucího fanatismu. Je možné dělit lidi na pravičáky a levičáky, na hrbaté a nehrbaté, na fašisty a demokraty, a ta dělítka jsou nevývratná. Ale pravda, jak víte, Spočívá v tom, co svět zjednodušuje, a nikoli v tom, co tvoří chaos. Pravda to je řeč, která nám přibližuje vesmír. Newton neobjevil nějaký dlouho utajovaný zákon, nerozluštil jej jako křížovku. Newton vykonal tvůrčí čin. Dal základy lidské řeči, kterou lze stejně vyjádřit pát jablka na louku jako stoupání slunce po obloze. Pravda není to, co se dá vysvětlit, ale to, co zjednodušuje. Chceme být osvobozeni. Kdo kope krumpáčem, chce vědět, jaký smysl má to kopání. Kopeli vězeň, kopání ho ponižuje a znamená to něco docela jiného, než když kope zlatokop, kterého každé kopnutí povznáší. Galeje nejsou tam, kde se kope krumpáčem. Žádná hmatatelná hrůza neexistuje. Galeje jsou tam, kde rány krumpáčem nemají smysl. Kde nespojují toho, kdo kope se společenstvím všech lidí. Proto se snažíme uprchnout z galejí. Ve světě, když se stal pouští, prahli jsme touhou po kamarádech, chleba, o nějž se podílíme s kamarády, má takovou chuť, že i za války lze najít lidské hodnoty. Ale není třeba války, i jinak najdeme oporu v tom, kdo běží vedle nás za stejným cílem. Válka nás klame. Nenávist nečiní běh horoucnější. Proč se nenávidět? Jsme závislí jedni na druhých. Jsme unášeni touž planetou. Jsme posádka téže lodi. A je plodné, když jednotlivé civilizace měří své síly a podněcují tak vznik nových syntéz, je obludné, když se navzájem ničí. Jelikož nám k osvobození stačí, abychom si pomáhali ujasnit cíl, který nás navzájem spojuje, pak je třeba hledat jej v tom, co je nám všem společné. Až si budeme vědomi své úlohy, byť zcela bezvýznamné, pak teprve budeme šťastní. Pak teprve budeme moci žít v míru a zemřít v míru. Neboť to, co dává smysl životu, dává ho i smrti. Všichni cítíme, že geneze není dosud skončena a že si musíme uvědomit sami sebe a vesmír. Musíme spustit můstky do tmy. Nevědí to jen ti, kteří svou vlastní sobeckou lhostejnost pokládají za moudrost ale takovou moudrost všechno popírá. Kamarádi, kamarádi moji, beru vás za svědky. Kdy jsme se cítili šťastní? solidaritě, odpovědnosti a odvaze. Tak se jmenoval text Antoana dosan Exiperiho z autorovi knihy Země lidí, ze kterého jsme dnes četli v etické knihovně Českého rozhlasu 3 Vltava. S překladou Věry Smetanové připravil Václav Cibula, v režii Jana tůmy účinkoval František Derfler.